Hezký den přejeme všem. Dobrý den. Dovolte, abych vám představila Dagmar Růžičkovou. Ano. Dášenku? Dášenka, čili živočtině, to je dobrý teda. No, my se budeme bavit hlavně o životě slov a taky o tom, jak provádíte lidi duchovními světy, vesmírnými světy, ale k tomu se taky určitě dostaneme. Bytosti, říkám tak, bytosti. Tak jo. Vy jste napsala na první pohled velmi zvláštní knížečku Duchovní význam slov, ale když člověk ji otevře a prolist, tak si uvědomí, jak je to vlastně nezbytně nutná součást našeho života. Myslím to uvědomit si, ano. Jak vlastně mluvíme, o čem mluvíme. Jak se vyjadřujeme, o čem mluvíme a jakou do toho dáváme energii. A myslím si, že to je takový podstatný obsah toho vašeho sdělení. Jakou dáváme energii do slov a co ty slova vlastně znamenají i v té duchovní rovině, v tom duchovním rozmezí. Ano. Takže, Dášenko, můžete se ptát. Jak vás vůbec napadlo napsat knížečku Duchovní význam slov? No, to mě napadlo poměrně jednoduše, protože myslím si, že dneska to, co se pouští z médií a vlastně nebo slyšíme kolem sebe, tak to úplně tahá za uši. Někdy to úplně bolí. Někdy opravdu si pustíte rádio a když na vás vychrlí nějaký ty písničkách, které mají třeba nádherné melodie, se najednou objeví slova, které úplně bolí. A místo, aby vlastně ta písnička toho člověka povznesla nebo vlastně mu vytvořila takový lepší obraz o světě a pomohla mu tady v tom světě to tady nějakým způsobem zvládat, tak ještě ubližuje. A já si myslím, že dneska v podstatě to používá hodně lidí i tak nevědomky, je to takový úplně folklor, nikdo nepřemýšlí o tom, co říká. A vím, že speciálně některé sousloví mě úplně tahaly za uši. Jako takový strašně krásný. Strašně krásný, strašně nádherný. Ano. Neskutečně tě miluji, taky to už je neskutečný, to je jako, my potřebujeme, aby to bylo skutečný, to je nereálně, iluzorně tě miluji. Nechci, aby mě někdo iluzorně miloval, ale skutečně, že? No, takže to tam je taky, takže tady tohle, aby si na to lidi trošku dali pozor, protože vlastně vytvoří, vlastně tím, že použijí tyhle ty slova, jakoby v tom spojení, tak vlastně vyruší tu energii, která by tam měla být, když je něco velice pěkné, moc pěkné, překrásné, nádherné, jako velice, velice krásné, tak to vlastně vytváří tu energetickou pozitivní stopu. Když do toho dáme, ale je to strašně, strašně krásné, ještě to tam jako ty lidi přitvrdějí. Tak strašíme lidi to krásou. takže vlastně ta energie, která by z těch slov normálně vyplynula, tak se zneguje. A my potřebujeme vytvářet pozitivní energii, protože tenhle svět ji opravdu velmi potřebuje. A není to tak, to byl ten důvod, to byl ten hlavní důvod. Aha, právě účel toho systému, aby když už náhodou se naladíme hodně pozitivně, ano. Tak aby jsme v rámci toho duálního myšlení to tak. Hned znegovali. Ano, ano. Je to taky tak. Trochu manipulace s lidmi? Je to velká manipulace. Tady vlastně celosvětově probíhá velká manipulace. Myslím si, že tenhle svět je hodně iluzorní a je to vlastně o tom, jenom aby ty lidi nezjistili, co se tady opravdu děje, jaká je skutečná podstata toho světa, tak vlastně všechno je to nastavené tak, že jenom aby se ty lidi nezačali zaobírat sami sebou, svými skutečnými problémy, ne jaký si koupit auto, jak třeba, ale svými skutečnými problémy, tedy tím svým životem a to, co je v tom životě opravdu důležité. To jsou vztahy, mezilidské vztahy, to je láska k bližnímu. My to máme vlastně napsané, že je to v tom desateru, je to popsané, ale kdo vůbec se tím za prvé zaobírá a za druhé je ochoten, když už se o tom nebo si o tom něco přečte, tak kdo je vlastně skutečně ochoten podle toho žít. Takových lidí už je, nebo takhle, nechci říkat málo, protože v poslední době se to zase vrací pomaličku zpátky do toho světa. A
To je právě ono. Teď tady probíhá takový ten transformace, ano, a ten rozhodující pořád, kdo kam se přidá, ke světlu, ke tmě, k dobru, nelásce a tak. Takže a ten svět, který je tady takhle nastaven, tak chce pořád ty lidi držet vlastně v té pokoře, v té nevědomosti a vlastně v tom těžkým. Takže i tady tohleto, vlastně ta slova, která napomáhají k vytváření té pozitivní energie, tak vlastně moc nechce, aby to ty lidi takhle dělali, aby mluvili tak, jak by to vlastně bylo dobrý pro vývoj a i pro tu transformaci toho světa. A těch lidí. Vy jste se dala práci s některýma slovama a mě to zaujalo. Takový jedno z nejčastěji používaných slov je strach. Strach, no. Tak to je základní manipulační nástroj tohoto světa, je strach. Strach máme vlastně od malička, když se narodíme, tak je to, nebo když se narodíme ještě ne, to si úplně neuvědomím, ale v okamžiku, když si to začneme uvědomovat, tak máme strach o maminku, o tatínka, aby se nám někde neztratili. Pak když jsme větší, tak máme strach, aby jsme měli třeba kamarády. Pak když jsme ještě větší, tak máme strach, aby jsme se dobře učili, aby nám třeba doma rodiče nenadávali, pak máme strach z toho, abychom měli dobrou práci, pak máme strach, abychom si našli dobrýho partnera, že jo? Strach, jak bude vypadat náš vztah, potom přichází takovej ten, tohle se dá všechno úplně, bych řekla, jakoby poměrně dobře zvládnout, ale pak přichází takovej ten základní, myslím si, že i lidi, kteří vlastně přišli, nebo jsou hodně osvícení, přišli z těch vyšších sfér, tuhle tu základní jakoby etapu života ustojí. Ale pak přichází takovej ten třeba partnerský vztah a děti a tam se ten strach projeví už vlastně naplno, protože málo která maminka nemá strach o své dítě. Že? A je to vlastně základní ovládací program. Tím se strhává ta energie toho člověka, když se bojí. Když se bojí, tak vlastně bojuje. On bojuje, on trvale s něčím bojuje. Se svým strachem, se světem, vlastně s nějakými problémy bojuje. To je ten strach a tím se obírá vlastně o svoji vlastní energii. Nebo je obírán. Nebo je obírán. To ano, to je vlastně ještě je obírán o tu svoji životní energii. Strach pochází od slova strašit? Ano, tak je tam to strašení. To je taky to strašně krásný, takže to tam je, no. To je tam obsažený, ten strach strašit. No. Strh, taky to je jako strh, že strhává to tu auru. Já jsem to teda dokonce i viděla, já jsem teď konci vzala novýho pejska v útulku a netušila jsem, do čeho jdu, protože jsme měli prvního pejska, ten byl úžasný a tahle ta má strach, prožila něco špatného a to je teda další věc, že tohle se vepisuje i vlastně do té duše toho člověka a je třeba potom pracovat na tom odstranění. A já jsem to viděla i na tom pejskovi, jako on tak svítí, když je v klidu, tak ta aura je taková hustá a světelná. A pak přišlo něco, nevím, a ona se lekla. A já jsem úplně viděla, jak se to stáhne. To je vlastně i tu auru to tak oslabí a vlastně ta aura se stáhne se k tomu člověku. A když je ten strach úplně velký, tak ještě z té aury, nebo když potom je ta agrese, tak z té aury vystrkají se takový tyčinky, on to vypadá jako ježek. A vlastně potom ta aura píchá toho druhého člověka. Ono to bolí. Když má někdo strach, když sedíte vedle člověka, který má velký strach, nebo je to tak, on vlastně má pichlavou auru. Proto to někdy bolí. Když sedíte vedle negativního člověka, ono to bolí. Člověka pozitivního to bolí. Když sedí vedle sebe dva pichlaví, tak to není až takový. Oni to tak nerozeznávají, ale když pozitivně naladěný člověk sedí vedle pichlavýho, tak to prostě bolí. Ještě slovo starost. Starosti. jak jsme přišli k tomu slovu starost a co všechno obsahuje za energie to slovo starost, starat se? Starat je stáří. Starat je, to je stáří,
Já si myslím, že my tady jsme to je další věc, vlastně, jak je ten svět tady zmanipulovaný, tak vlastně ta základní životní linie je tady nastavená tak, že se narodíme, pak prožíváme nějaké to dětství, pak prožíváme vlastně první lásky, vztahy, manželství, máme svý děti a pak už je to nastavený tak, že vlastně jdeme do stáří a umří. A už se jenom staráme. A vlastně ani to by nemuselo být. V těch vyšších světech se děti nerodí tímhle tím způsobem, jako kdy ta žena trpí. Ta žena trpí, že jo. Neumírá se. To se umírá tady. A ani by to tak nemuselo být, kdyby si to je právě to, že uvědomit si to, transformace by nemusela probíhat takovýmhle způsobem, takovým těžkým a složitým, kdyby si tohle člověk uvědomil, protože vlastně ten základní vývoj měl podle mě, prosím vás, to jsou mý názory, k čemu jsem došla, jakoby tím, nebo co jsem viděla, tak to mělo vypadat tak, že vlastně, tak jak je to v těch vyšších světech, že ten člověk vlastně duchovně roste. On duchovně roste a on se prosvětluje a zároveň odhmotňuje. Tím, jak vlastně se pořád stará, tak to vidíte, stařenky jsou většinou potom zhrbený, to je pod tou tíhou toho, těch starostí, těch úkolů, těch negativních energií, když to všechno převedeme na energie, protože všechno je energie, myšlenka je energie, slovo je vyslovená myšlenka, to je ještě jako silnější energie, tak vlastně pod tou tíhou té energie negativní ten člověk stárne. Ale v duchovních světech vyšších vlastně ten člověk se prosvětluje a vlastně projde do té vyšší dimenze nebo do toho vyššího světa, protože vesmír je ve vrstvách, projde do té vyšší duchovní vrstvy bez toho, aniž by odkládal v té pozici to fyzické tělo, protože on, když je vlastně v tom vyšším duchovním světě, tak taky vypadá, nebo z našeho pohledu, když my vidíme vyšší duchovní bytost, tak je světelná, je prosvětlená, že jo, je zářivá a nevidíme ji přesně, aspoň teda já jsem ji nikdy neviděla, nebo jednou, jako v ostrých konturách, jo, jako vidím vás nebo tady někoho, jako bytosti lidský, ale v okamžiku, kdy se posuneme vlastně do toho vyššího světa, tak zase ty bytosti na stejné úrovni vidíte v těch ostrých konturách. Jo, ale vůči tomu vesmíru, který je výš, který je prosvětlenější, odhmotněnější, tak ty jsou zase, a ono by se to mělo postupně, ta bytost by se měla postupně navracet tomu světlu přes ty své zkušenosti a přes ten růst ty své duše a neodkládá fyzický svět. Prosím vás, zmar a smrt, to je doména tady té dimenze, tak, slovo smrt. Jako to je prostě, to je tady, to nikde jinde není, je Bůh, je láska, je to prostě opravdu, to je láska, jak by láska mohla dopustit takovýho zmaru, který je tady na tomhle světě. Tak teď jsme teda u slova smrt. No, to tam nemám, to jsem vynechala. Nemáte to tady, ale ne. A jak vy schválíte na slovo smrt? Schválně? Já jsem to tam chtěla, asi to tam mělo být, protože tam bylo, jakoby to smrt neexistuje. Smrt vlastně neexistuje. Je to fenomén. Taková ta, jak my tady máme, jak my tady vidíme. Zažitou. Je to, ale je to složitý v tom smyslu, že skutečně tady probíhá, protože ty duše jsou vlastně v těch tělech, která nejsou schopná, jsou geneticky zatížená, mají sníženou DNA, původní šroubovice byla, já nevím, těch 12, že jo, tam bylo možná, nevím přesně, to já to takhle neberu vědecky. 24 úplně tam. Dokonce 24. 42 byla tak, v Atlantidě a pak tak, to... Tak, a to je pro... Ale osekávali ono je to totiž tak, že vlastně ten pád toho anděla způsobil vlastně pád celý té země, včetně těch bytostí, kteří se tady k tomu vlastně jakoby přiklonili. A tím, že přišli z vysokého vesmíru, tak si ještě ponechávali ty vlastnosti, ty úžasné vlastnosti, které mají ty bytosti
tom vysokém vesmíru, což je odhmotňování, zmotňování. Prostě můžete se přetransformovat na co zrovna chcete, jo? Jako můžete chodit po vodě, já nevím, co si vzpomenete. Ale tím, že vlastně se oddělili od té nejvyšší lásky, od té nejvyšší inteligence, tak pomalu ty schopnosti začaly ztrácet. A jednak je začaly ztrácet tím oddělením od toho světla a pak ještě sami svým chybným chováním podporovali ten další pád, až nakonec jsme zůstali na dvou šroubovicích. To je pouze na přežití. Tady se neděje nic jiného, než že ten člověk a ta bytost přežívá. To je boj o přežití. A to nikde jinde ve vesmíru není. Jako v těch pozitivních vesmírech. To není. Takže to je ta smrt normálně neexistuje, protože duše, energie je nezničitelná. To už se učíme i tady v tom materiálním světě. Takže ta je nezničitelná. Čili tady je to nastavený na ten rozklad toho fyzického světa, ale ve vyšších vesmírech je to, ne, to tohle to není. Na druhou stranu někdy je člověk rád, že tady existuje smrt. Představte si, kdyby jsme nemohli v tom stavu, v kterým tady žijeme, nemohli odejít, to by bylo možná ještě náročnější. Zaplať pánu za to, že občas tu tělesnou schránku můžeme opustit, no. Protože... Je to tak. Je to i vysvobození z nějakých problémů, který třeba, když sem znova se vrátíme, tak můžeme už líp řešit, nebo jinak prostě. Tohle je zajímavý. Já jsem jednou se vracela, protože jak v noci různě asi cestujeme a jsou tam i takový, že se někde něco učíme, jo, tak různě. Tak je to, když jsem se vracela, někdy si pamatuju obsah a někdy si nepamatuju, ale tady mě zaujalo, ptala jsem se na jednu konkrétní bytost, ke kterou jsem měla kdysi blízko a bylo mi řečeno 150 let karmického dluhu. Pak jsem nad tím přemýšlela, vlastně říkám, cože mi to říkali, 150 let karmického dluhu. Takže ono jako paradoxně, na dva životy, paradoxně délka života, jako to on se dožil, že samozřejmě, když se člověk dožije při plné síle a zdraví a má ještě co tomu světu předat, je pro něj ten život radostí nebo přináší sobě i svým okolí nějaký pozitivum, tak to dobrý je, ale v okamžiku, kdy se vlastně uměle prodlužuje život toho člověka, tak se mu vlastně prodlužuje jeho utrpení. Mm-hmm. A to si myslím, že, nebo myslím si, že to není dobrý. Asi tak. Ještě chvíličku zůstaneme u toho méně příjemného a pak se dostaneme k těm hezkým slovům, jo? Jako je láska a tak. Ale ještě nám vysvětlete, jak vy vnímáte slovo pomluva? No, pomluva. To je u nás docela častý jev. My jsme tady nejenom v republice, ale tak celkově na zemi. No, já to tam nějak píšu, nejsem úplně s tou pomlouvou. Když někoho pomlouváte, tak vy vlastně vytváříte jeho křivý obraz. Jako vy vlastně tím, že říkáte něco, co není pravda, tak vytváříte o tom člověku pokřivený obraz, ale ono se to pokřivení v podstatě nemůže vrátit na toho člověka, kdo tu pomluvu jakoby vysílá, jo, zpětně, když to je hodně, když to samozřejmě není, ale všechno je to energetická slova, už i v Bibli je stopa, v Bibli už je taky psaný, že budete vydávat počet z každého prázdného slova. Tady je hodně prázdných slov. My si musíme uvědomit, že vlastně tvoříme i těmi slovy a tou myšlenkou vlastně tvoříme tu realitu, kterou tady nebo v budoucnu žijeme, protože ta myšlenka, ta energie se kumuluje. Něco řeknete, ten k tomu něco přidá a ono se to kumuluje. A s tou pomluvou je to taky tak, vlastně tady tohle a se to pomlouvá a pak to spadne. Většinou může i ten člověk, i ten dotyčný, co je vlastně jakoby pomlouván, tak může z toho mít nějaký problémy. Ale pravda vždycky nakonec zvítězí a pak to vyjde najevo a pak se to vlastně vrátí v tom negativním k tomu, kdo tu pomluvu vyslal.
Čili je to jedno reakce? Z božích přikázání. Příčina, následek. Ano. No, čtyři základní vlastně životní pravdy, to je, nebo zákony. Zákon lásky, zákon svobody, ten je hned druhý, karma, to je příčin a důsledku, a stejnosti. Tak to jsou čtyři základní zákony, nic lepšího se ještě zatím nevymyslelo. I když my potřebujeme takový ty zákoníky, on to nikdo nečte, nikdo podle toho ani neumí žít, ale máme toho požehnaně. A ne, jak říká, já nevím, kdo to říká, čím větší blbec, tím potřebuje víc vyhlášek. Jako. To je dobrý. Takový výstižný. Takže asi tak, no ale je to pravda, teď to normální člověk nemůže. Čili takový desatoro je hlavně nemůže. Pro ty inteligentní, chytrý a chápavý. Já si myslím, že většina... Určitě ne pro ty blbce, protože to máte jenom 10 zákonů. Ne, já si myslím takhle, já si to myslím, že... To předhoďte vládě, jako. To, no, že by jim to mohlo stačit, to desatero. Směřovaný. Že by pak vypadali hodně inteligentně. Desatero by mělo úplně stačit. A já si myslím, že většina lidí, protože kdo si... Vy to znáte, ty zákony? Já vím, že je to vázaný v nějakých černých deskách. V životě jsem to ani nevěděla. A taky žiju. Ale jako to, ty lidi to žijou podobně. Jako to nikdo nezná. Jako to nikdo nezná, to nikdo nečte. Jako to, takže lidi, který to nepotřebují, tak to ani nemusí číst. To nepotřebují. Prostě vědí, jak mají žít. Vědí, jak mají žít. Mm-hmm. Ta duše to ví přece. Ta to tam má napsaný. Mm-hmm. Takže asi takhle. Je a ještě jedno takové negativní slova, pak se pustím do těch pozitivních. Slovo závist. Závist. Co to je za zvláštní slovo? Záviset? Závist. Na něčem nebo viset na něčem? Závist. Nevím, to tam nemám, ale já si myslím, že závist je asi závisí. Zřejmě na něčem závislý. Závisí. Závist. Třeba nevím. Na energii druhých, proto třeba člověk závidí. Nevím, já tohle slovo tam nemám. Závist tam nemám. A jaký vnímáte energeticky to slovo? Závist, no určitě je hodně negativní, ale nevím, to, je mi to hodně vzdálený, jo? Ta jakoby závist. I když jsem taky, musím říct, že když jsem byla mladší, tak jsem si říkala, proč se tohle děje. Teď mě napadá, možná je to i tak, že ne všechny věci, které se jeví, že jsou skutečně takový. My tady žijeme v iluzorním světě a někdo třeba opravdu celý život pracuje a má jako a pořád mu to, protože on se nestará o takový ty vnější statky, ani to není jeho úloha, to neznamená, že jako pozor, bohatství, chudoba není cnost a bohatství není výsada. Jako to jsou asi dva důležitý pro mě, protože skutečně bohatý člověk může být obdařený člověk. A zrovna tak, jako on je o to, jak to vlastně tu svoji pozici vnímáme. Jestliže je člověk bohatý, jsem bohatý, ale to moje bohatství slouží i pro ty ostatní. Já se s ním podělím, ukáž, potřebuji tohleto, to je taková ta, že vedle někoho, a to je se vším. To není jenom s bohatstvím jako materiálním, ale je to i s energiema. S někým se cítíte dobře, jako je vám s ním, cítíte tu podporu, tu vaší podporu, že on vás má rád, že to, co říkáte, poslouchá, jo, a teď vás vlastně i podporuje. A pak, když sedíte s někým, kdo má tu závist, tak s ním se necítíte dobře. Mm-hmm. Ten vás jakoby stahuje, svazuje a možná zezadu někde stahuje právě třeba i ty energie. Mm-hmm. A zrovna tak, jak energie, tak může i ze závisti stahovat někde potom v tom materiálu. I třeba peníze, já nevím, že jo. Ale myslím si, to je taky energie. Takže já jsem dospěla k názoru, že bohatství, chudoba není cnost, jak mi někdo řekne, ale chudá církev, jo, jako o církvi teda vůbec, to bych se radši nezmiňovala, ale chudá církev, no tak to jako, to je cnost, jako, když oni mají, ale zase to bohatství není, že já ho chci a teď ho tady budu držet, ale je to prostě pro ty ostatní. Já mám tolik, že se můžu podělit s kýmkoliv a neubyde mi, když to opravdu tak jako člověk dělá s tou vírou, že on má to bohatství a vždycky k němu přijde, tak neubývá. To je jako s tou slánkou, jak furt se solilo a furt bylo. Ale když by řekl, jež, tomu nedám, tak zmizí, tak ta sůl zmizí. Tomu nedám, já nebudu mít, tak zmizí. To nejde. No, to tak je. Určitě.
A teď něco hezkýho, láska. Máte ráda to slovo, určitě, je, že? Je, hezký, hezký. Láska, láska. V češtině se mi moc líbí. Láska, láska, hladí, prostě konejší. Je to pocit bezpečí, pro nás hlavně teda. Já si myslím, že tady chybí bezpečí. Tady chybí jakákoliv úroveň bezpečí, protože my, jak vlastně žijeme v tom strachu, teda ne my žijeme ve strachu, ale ta země celá je vlastně naplněná tím strachem a strach je vlastně zároveň i ten boj, tak ten pocit toho bezpečí. Kdyby vlastně ten člověk uznal, že má to bezpečí, má tu lásku, nepotřebuje bojovat. Nebude mít strach, bude mít tu lásku. Já prostě nemám potřebu s někým bojovat. Proč? Jako no bojuju, protože se, když s někým bojujete, tak se o něco bojíte. Jinak byste s ním nebojovali. To už je v tom slově boj obsaženo. Takže láska, láska. Vysílat a opravdu i vysílat tu lásku, protože to je i takový to nedorozumění na těch jakoby, úrovních v tom, že když s někým mluvíte, to je, dneska se to hodně dělá, protože všichni chtějí být takový to in a teď kdo co vymyslí a teď se předvádí před tím svým šéfem jako tohle a tuhle tabulku a to máme tisíce tabulek, že jo, na co? Jako to se v tom nikdo ani nevyzná pomalu. Hlavně, že máme grafy sem nahoru, dolů, ani člověk neví, o čem to je. Jo. A teďkon, ale všichni dělají grafy, všichni mají ten notebook a prostě vymýšlejí programy na grafy a to. Takže o tom to je, a teď se předvádějí, že jo, před tím. A to je ono. Kdyby neměli ten strach o tu svoji pozici, tak si nebudou předvádět. A nedělají grafy. A nedělají grafy. Dělají opravdu nějakou užitečnou práci, jo, která je prostě třeba. Takže o tom to je. A v tom je ta láska. Ale když tomu člověku řeknete i v duchu, můžete, že vám někdo začne takhle jako oslňovat, že ale tohle to je. A říkám v duchu, nedělej to, já tě miluju, tě i bez grafů tě miluju. To je bez grafů. Tak najednou ten člověk přehodí, jako když mu tam vypnete, nemá software v té hlavě, jak je to tady ještě napojený ze zhora, tak nemá ten správný software, že jo, na to není zvyklý. Tak teď, a on se začne chovat najednou jinak. Najednou je milej, najednou prostě s váma začne spolupracovat a je to, ta komunikace je úplně o něčem jiném. Takže láska dělá zázraky. To je to, co nám tady na to vlastně od nás a i ze zhora, od toho stvořitele. My se potřebujeme spojit s tou jeho láskou. Až se to tady celý zaplaví tou láskou, tak zmizí ta třetí dimenze a posuneme se někam, kde už nebude opravdu ani ta fyzická, ani ta smrt toho těla, ve kterém zrovna jsme. Protože rozklad to není z lásky. To není z lásky. To, jak to ne. Kdy? Ale určitě, ne, určitě to je ne, jiná, to už jiná potom, energie. Tak. Slovo pomoc. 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 Pomoci. To je, když mám tu moc, já mám moc, tak můžu pomoct. Pomoc. Jestli mi rozumíte. Mm-hmm. Já mám moc. Když je člověk mocný. Vy tu moc vezmete jakoby a využijete ji. Ano, a já, když mám moc, když jsem mocná, nebo když je člověk mocný, bytost mocná, tak má tu moc pomoci někomu dalšímu. Takže pomoc je důležitá. Ale nemáme tu schopnost všichni? Tu moc nemáme ji všichni? No pozor, jako ono opravdu člověk nemáme. Pomáhat druhým není? Člověk, to je právě, že tady tohle, to pomáhání, skutečně člověk může pomáhat tak, jenom kam on sám může. Tam je to psaný, to je takový ten příklad, když někdo se topí a já neumím plavat, tak pro něj nebudu skákat. Že? Pak ještě ale zavoláme pomoc. Jo? Ale nebudu to ten já, který to udělá. Udělám všechno, co je v mých silách, ale v okamžiku, kdy tohle už není v mých silách, tak to dělat nebudu, protože nepomůžu tomu dotyčnímu, ani sobě a ještě někomu dalšímu zkomplikuju život. Takže musíme rozeznávat, nebo nemusíme, ale měli bychom rozeznávat hranice, kam až já mohu pomoci. Každý člověk má jinou moc, jinak je to samozřejmě ta, je závislá na zralosti a znalosti té duše, na vyspělosti té duše. Takže a možnosti, které právě nastaly. Tak, ano. A jak se díváte na slovo bytí, bytost? Bytost.
No, to je právě to, že bytí ve vyšších dimenzích je bytí. Tady je život a smrt, tam je bytí. Jo, to je plynulý, to je proces. Bytí je proces. Stav duše. Trvalý štěstí, jako já jsem si taky říkala, jak je možný, je to vůbec možný pociťovat trvalý štěstí, ale je to možný. Když si vzpomenete na takové ty chvilky z dětství, někdy se to člověku vybaví, jak vlastně nevnímal čas, on nevnímal čas, nevnímal prostor, prostě najednou byl naplněný, já jsem tady, jsem teď a je mi dobře. A vlastně všechno to okolí v tom prostoru úplně jakoby zmizelo. Vy jste nevnímala tak, kolik je hodin a jestli už mám jít domů a takový, ale bylo vám jenom dobře. A v tomhletom stavu, vlastně v tom bytí, je ta bytost v těch vyšších dimenzích, potom má to bytí, prožívání, stav duše. Jo, ale je to vlastně, to plyne. To není závislý, že tam musím být v tolik a tohle a teď musím udělat to a potom to. Ale já jsem v tom bytí, jsem svobodná, jsem svobodná bytost. Vnímám a prožívám, v tom to vidím, to bytí. Mm-hmm. Tady není bytí. Je zvláštní, ale že čeština má čeština je úžasný jedno jazyk. Slovo, bytí, může, nebo být, znamená jak být, existovat, tak být jako obližovat a fyzicky nějakým způsobem provádět něco negativního. No. To je zvláštní, že? Teď mě to, jak jste o tom vyprávěli, napadlo, že zrovna čeština má vlastně jedno slovo, akorát to i je rozdíl, tak vlastně znamená jako být ubližovaný nebo... No, to je asi ono jako v tom bytí, že jo? Tady tohleto... Že jo? Oni mu, ano, teď mě to, tak je napadlo, to bytí, jak ta bytost je, vlastně to prožívá, ale když někdo někomu bije, tak on vlastně dělá těžký, to, on mu ubližuje, někdo ubližuje někomu a on mu vlastně dělá to bytí těžký, jako on ho bije, jakoby zároveň, jestli mi rozumíte, to tohle je to zvláštní. Na tom, jak jsme se o tom bavili. A nebo bavili. Zlobit. To teda tohle slovo vůbec nepoužívám, to jsem vyškrtla. Zlobit. Zlobit. To tím přivádí to maminky, to dělají hodně nezlobně a takový, když budeš zlobit, dostaneš na zadeček, že jo? Tak ale nejenom, ale tohle slovo vyškrtnout úplně, protože to je zlo být. To je jako já přivádím to, tím, že to řeknu, tak já umožňuji tomu té negaci vstoupit tady na tenhle ten svět. Takže neuvádět v život, ne, jsme, nepoužívat tohle slovo. Ještě nějaké slovo, které byste úplně zakázala? No, já bych nezakázala nic. Je to nebo prostě jakoby nedoporučovala to užívat? Klid. Aha. Kladba. No, tak to je příšerná energie. Ale lidi to používají takový to, jako když je někdo na někoho naštvaný, tak opravdu už jsem to slyšela několikrát. Já si říkám, oni si to snad vůbec neuvědomují. A hodně tohle slovo se používá v písničkách. Já když se to objeví, třeba teď možná naštvu spoustu lidí, ale jako paní Hegerová se jmenuje, to je Lásko prokleta, nebo to Lucie Bílá, vypínám, okamžitě vypínám. To je, jak tohle někdo může říct, to je cool, ne jako cool studený, když ono to spolu souvisí, cool a cool, oni opravdu tím kolíkem zapíchnou do té aury, nebo do té energie, té lásky, skutečně dají ten cool a ta energie začne unikat. Ona jak tvořila třeba nějaký ten, už by se tam je láska pro někoho, nebo mezi dvěma bytostmi, a teď do toho někdo vrazí ten cool a ta energie odteče, skutečně. Jo? Takže na tohle si dát pozor, tohle slovo bych taky vynechala, protože opravdu to není, může to opravdu velice ublížit a já doufám, že to nikdo nedělá a používá se to hodně a jenom věřím tomu, nebo chci věřit tomu, že to nikdo nedělá záměrně. Tak za to. Tohle slovo bych opravdu vyškrtla. Ono jich asi bude víc, ale tohle jako jo. A jaký slovo vy máte nejraději mimo lásky a milovat? Světlo, světlá chvilka, světlomu, skvělý nápad, klenot. Klenot? Klenot, to hladí úplně, klenot.
Nebo jo, šperky taky. Ale takový to světlý, jak je v něčem světlo. Světlo, to je, já jsem světlo světa. To je taky, že v Bibli psaný. A to světlo má úžasnou moc a je zajímavý, nebo zajímavý. Když to takhle člověk se na to nahlídne, tak je to zajímavý, že to s tím setká poprvé, protože všude, kde je světlo, tak se vyřeší problém. Světlo mu, tak ho napadlo řešení. Jo. Skvělý nápad, dostal nápad a něco se někam posune. Udělalo se mu jasno, tak něco nevěděl, něco nemohl vyřešit a najednou se vyjasnilo. Světlo. Světlo je asi nejvíc, no. Mm-hmm. To je úžasný. Mm-hmm. Světlo mu. No to bychom potřebovali všichni, aby nám tady trošku světlo. Trošku hodně. Mně nám určitě pomůže tady rozsvítí, že tady posvítí a nám svítne. Posvítíme, no, nám svítne. No, a se vysvětlí. Je to i vlastně na starých obrazech, to vidíte taky, že vlastně bytosti, kteří měli nějaké vidění, nebo tak jsou ve světelném sloupu, nebo skutečně vlastně jsou tam rozhrnutý oblaka a na toho dotyčního jde vlastně světlo. Že? Svatozář, mm-hmm. světec, mm-hmm. to je světlo v tom je. Svátek, svatý svítí. Oni budou mít, a ne, že budou mít to oddělený, to jsem slyšela, že svatý, že to znamená oddělený. Já nevím, jestli to znamená oddělený, teda jakože že je odděleně, ale pro mě je svatý, když je někdo svatý, tak je opravdu tak produchovnělý a tak láskyplná bytost, že skutečně svítí. Ta jeho aura je tak zářivá, že vlastně to někdy může být i vidět jakoby na té fyzické úrovni. To je pro mě svatý. Hmm. A jak se vám líbí to české slovo Bůh? Bůh je hezký slovo, mm-hmm. úžasný slovo, má silnou energii. Neznám v podstatě asi Eli, no, Eli, Bůh je to krásný slovo. Mm-hmm. Bůh je světlo, Bůh je láska, to se dá dohromady, mezi tím je rovnítko, no, mm-hmm. asi tak. Mm-hmm. Zapomněli jsme na nějaký slovo, který byste ráda tady vzpomenula? Ani nevím. Ani nevím. Našla jste nějaký slova, které původně třeba byly velmi pozitivní a pak se úplně jakoby přeprogramovali nebo zneužili se? Jsou v češtině nějaký slova, které prostě jsou... Nevím, teď mě nenapadá, ale možná bych se vrátila k tomu stáří a archaický, jo, že stáří u nás vlastně, protože to je vlastně taky v těch vyšších dimenzích, není stáří, je tam jenom to bytí. Není ani jako mládí a stáří, tyhle ty etapy nejsou, protože to stáří skutečně tím, že žijeme v prostoru, který je vlastně naplně nasycen tou negací, tak vlastně ty buňky tělesní potom podlíhají, vlastně je z nich odčerpáváno to světlo postupně. Ale kdo je schopen udržet si jako opravdu vysoké světlo v sobě, a to souvisí i s tou vibrací, vysokou duchovní vibrací, tak nemusí stárnout. Ideální by bylo to dotáhnout na nebevzetí, že jo? To je dobrý. No ne, to je dobrý. To by bylo dobrý, ale nevím. Musíme se trochu snažit. No, takže tak. Ale jako opravdu to tak je, takže vlastně a to je i v tom vidět ten archanděl, jako to je tam, když je to něco archaický, archetyp, tak v tom je uložený. To neznamená, že starý a ještě navíc ošklivý, jako jo. Tak ten archanděl, to jsou tak nádherný bytosti, jako to člověk jenom kouká, takže a přitom je vlastně dlouhověký, to je to bytost, která je, použiju to divné slovo, stará, a přitom je nádherná. Takže to si myslím, že vlastně je takový to slovo, který původně nebylo jakoby negativní, protože stáří zrovna tak jako smrt neexistuje, ale existuje jenom to, že z těch buněk prchá to světlo. A tady je to vlastně tak nastavený ještě, aby geneticky, že je to vepsaný, každá ta buňka nese ten svůj program.
A ty programy jsou tady z té negativní strany, nebo z toho pádu, od toho pádu toho anděla. Takže je tam napsané to, aby ta buňka vlastně časem postrádala to světlo, aby to tady vyklidila někomu jinému zase, jako do okiny. Protože to je taky důležitý v těch pozitivních vesmírech. Vlastně on se rozpíná. On vlastně, potřebujete víc prostoru, tak ho máte. Tak ho máte. Když to tady, tady to není, že jo? Tady vlastně potřebujete, aby zase, ono se to sice cyklí, ten počet těch duší, který uvíznul v té sféře temna, je konečný. Není to, že by se to furt jako přibývalo, ale ty inkarnační cykly, teď tady těch bytostí je teda hodně, protože se očekává ta transformace, že jo, tak všichni to chtějí, tak jsou tady. Ona už běží, ale všichni se chtějí nějak zapojit, takže těch bytostí je tady hodně. A o tom, no, ale v těch vyšších vesmírech tohle není. Tam není to omezení tím prostorem. To není, no. A časem. No, tak to jako, to už ten už vůbec. To je blbost. To je taková kravina. Zrušíme čas a prostor. Budeme tady šťastný. No, ano. No, a třeba se toho tady jednou dočkáme. Já bych byla ráda, no. Někdy mám takový pocit, jakože dobrý, že to je přesně na té cestě, je to tam, kde by to mělo být, a pak někdy zase, když se kouknu na zprávy, tak si říkám, ej, ale pozor, ono to není tak. Já jsem neměla, není tak rychlý. Není to tak rychlý. Takže asi tak. Tak to je asi tak všechno. Chtěla byste ještě na závěr něco zkázat divákům? Něco popřát, nebo doporučit, nebo prostě předat? Jo, ano, doporučit určitě, protože to je voda světla. Voda světla, chtěla bych doporučit, nevím, jestli se ta knížka teda dá ještě sehnat, je to Léčivá síla vody, se to jmenuje tam, to je vlastně materiální důkaz toho, jak slova, myšlenky a slova, jak jsou silný. To určitě víte, od této má Emoto Masaru, ještě myslím Jürgen se jmenuje ten druhý, to je nějaký kolektiv autorů, úžasná knížka. Tam jsou focený ty krystalky vody, jak vlastně, když člověk promlouvá k vodě, voda je od Boha, to je prostě dár, to je živý, inteligentní organismus. My bychom se k ní podle toho měli chovat. A neděláme to, že? To je prostě, my děláme z vody stoky. Ještě se tady chemtrelisuje, všichni to popírají, ono to vypadá blbě, ale všichni se tváří jako, že nic, jo. Ale ta voda je úžasná a je živá. A taky nám má možnost teda, tak jak my se k ní budeme chovat, tak jenom jak jsem to vyslovila, to bolelo, doufám, zaregistrovala jsem. No. To bolí prostě, no. Takže ta voda je úžasná, má, a ta nás může i taky v podstatě posunout. Když se k ní budeme chovat dobře, tak ona nás může uzdravit. Jo? Takže voda světla, léčivá síla vody, to je skutečně ještě pro ty hodně materialistický, takový materialistický důkaz existence Boha. To je dobrý. No, takže tak. A s tou vodou světla tady pracuje pan Marschner. Mm-hmm. On opravdu, to je úžasný člověk a úžasná ta voda. Já si to od něj občas vemu. Já tomu říkám balíček první záchrany. Když opravdu vím, že jdu někam, že do nějaký, že vím, že mě čeká setkání s nějakou temnou událostí nebo událostí, ne, ale prostorem, tak si to od něj beru. Říkám tomu balíček první pomoci od Pána Boha. Děkuju. Teď nám ještě ale doporučte, kdy si můžou lidé zakoupit vaši knížečku? No, to je právě to. To je, protože já nejsem přímo obchodník. No, já teda dám asi telefonní číslo, nebo já nevím. Vaše www stránky, nebo prostě, jak nemám, se k ní dostanou? Nemám, helejte se, já jsem takový dobře utajený. Tak telefonní číslo. Jste dobře utajený, no teď už ne, po dnešku už moc ne. Tak teď už ne. Takže dám telefonní číslo, jinak ta knížka je na knihkupectví Univerzity Purkyně v Ústí nad Labem, v knihkupectví Podvěží v Ústí nad Labem. Zatím jsem to jinam nedala, protože já nejsem obchodník, já nevím, já to tak jako rozdávám. Když to vemte si, ještě. Tak jako nevím prostě, jo. Tak přijďte, dostanete z Ústí, já se pokusím teda ještě někam jinam, ale dám to telefonní číslo, kdyby měla teda opravdu někdo zájem, tak bych mu to nějakým způsobem zaslala, no. Takže 775
912207 Růžičková. Eli. To je dobrý. No. Tak já vám děkuji za rozhovor, za povídání. Já taky děkuji. Obohacující a zajímavý. Nesmírně, řekla jsem to správně, nesmírně? Nesmírně, ano. Mně se to líbí, mi to vždycky připadá vesmírně. Nesmírně, vesmírně. No právě, jak... ano. Nesmírně, vesmírně, tak to je ono. Tak se mějte nesmírně, mějme vesmírně. Mějme se rádi. Mějme se rádi. Tak jo. Naschledanou. Naschledanou.